Vážení diváci televize Cesty k sobě, dovolte mi, abych mezi námi přivítal milého hosta, kterým je astrolog a astropsycholog Ondřej Habr. Já tě vítám, Ondřej. Dobrý den a děkuju. Rád jsem pozvání přijal. Ondřej, chtěl bych se na úvod zeptat, jak jste se vlastně dostal k astrologii? Jakou cestou, která vás k tomu přivedla? Tak to je zajímavá otázka. Už jsem ji dostal několikrát a mám na ní dvě odpovědi. Jedna je legrační a druhá je pravdivá. Takže ta pravdivá je, že víceméně astrologický podhoubí bylo u nás v naší rodině už od začátku nebo od nepaměti, čili je to něco tak trochu jako rodinná tradice. A potom, co se týče té legrační odpovědi, tak jsem kdysi jako malý viděl takový ten starší český film Pane, vy jste vdova, kde tam Hrzán hraje astrologa a mně to přišlo tenkrát hrozně zajímavý, prostě, jak on tam studoval ty astrologické mapy a vlastně dovedl o každém říct to, co prostě se tam nahoře na něj ví a říkal jsem si, to bych jednou chtěl taky umět do toho vidět. Takže vlastně o tam teď pramení takový ten můj už konkrétní záměr. A jaký je rozdíl mezi astrologií klasickou a astropsychologií, které se věnujete? Když bych to měl říct obecně, tak vlastně ta astropsychologie nebo psychická astrologie se víc soustřeďuje na to, jak člověk vlastně vnímá svůj osud, jak vnímá to, co se kolem něj děje. A soustřeďuje se samozřejmě taky i na aktivní ovlivňování dějů a procesů, kterých se člověk účastní. Čili neříká jenom nebo nevede člověka jenom k určité determinaci, jako toto se stane, tohle to proběhne, ale právě mu i říká, takovýmto způsobem to s tebou pracuje, protože takto to máš v životě nastavené. A co se týče té determinace, tak spíš by měla inspirovat. To znamená říkat, co by se dalo dělat a dávat návody konkrétně. A dokázali bychom jenom tak v krátkosti třeba charakterizovat jednotlivá znamení z astropsychologického hlediska, jejich jako nejzákladnější vlastnost? Takovou. No, můžeme to zkusit, doufejme, že to bude vyznívat dostatečně signifikantně. Začnu berany, jestli můžu. Jo, já jsem beran, proč ne? Je to první znamení. Právě, beran, první znamení, čili otvírač. Bík, to je druhé znamení, řeší kvalitu energií, kterému ty beran otevře. Blíženec propojuje s okolím, to znamená, všímá si všeho, co se děje. Rak přichází s vertikálou duchovní, to znamená, že říká, z jakých důvodů se věci dějí a vlastně tak nějak ty jednotlivé procesy uzavírá, říká, jaký mají význam. Jo, všimáte si, jak to postupně nabývají ty charakteristiky, ale to je v pořádku, protože čím víc postupujeme těmi jednotlivými znameními, tím vlastně ta jejich tematika je složitější. Přicházíme ke lvu, který vlastně se to všechno snaží nějakým způsobem osobně a osobnostně pojmout a řídit nebo ovládat. Po lvu potom přichází pana, která třídí a vybírá. Po paně potom přicházejí váhy, které víceméně plánují a rozhodují. Po vahách máme štíra, tam u něj je vždycky takový ten oblíbený termín transformace, ale štír krom toho, že transformuje, tak vlastně propojuje světy nebo propojuje jednotlivé reality. Střelec, tam je to jednoduché, otvírá se všemu, co přichází. Po střelci kozoroh klade základy a buduje. Po kozorohu vodnář hledá své vyšší já, nebo kolektivního ducha. A ryby, tam je to takový těžký přesně říct, co ryby dělají, protože doopravdy tím, jak jsou poslední znamení, jsou v nich vzorce všech těch předchozích, čili ryby čistí, třídí, učí se rozlišovat a vlastně uzavírat všechny záležitosti i po té stránce energetické a duchovní. Takže to mají nejtěžší. No, bezesporu. No, narodit se ve znamení ryb je doopravdy
za odměnu. No jak jste to myslel za odměnu? V uvozovkách? Tak i tak, jo, protože vlastně čím je to znamení blíž k tomu konci zodiaku, tak vlastně můžeme říct, že je vyzrálejší a vyspělejší stran technik, které používá. A samozřejmě jedinec, který se v tom znamení narodí, je o to víc zmatenější, když přichází do tohohle toho světa, protože na jednu stranu má techniky, které se snaží, velmi vyspělé a pokročilé, které se snaží naroubovat na velmi jednoduché a lapidární situace. Čili vznikají tam poměrně takový velký disproporce. Ondřej, chci se zeptat, doba se mění, transformuje, všichni tím žijí, prožívají to, transformuje se třeba, dejme tomu, i astrologie, nebo mění se nějakým způsobem? Nebo jsou ty konstelace pořád pevně dané a to postavení planet? No, samozřejmě postavení planet nebo jejich význam, jestli se takhle o tomhle to máme bavit, tak ten samozřejmě zůstává neměnný. Spíš, co se týče těch tradičních planet, s kterými astrologie pracuje už po tisíce let, tak od nich nacházíme, řekněme, ještě jemnější, niternější niance. Mm-hmm. Takže nemůžeme zase na druhou stranu říct, že astrologové by teď lépe počítali nebo rychleji chrlili horoskopy, ale třeba ten vývoj a postup můžeme vidět jak v tomhle tom osobním nebo osobnostním přístupu, tak pak samozřejmě i v práci podrobnější, detailnější s dalšími objekty, což jsou různé planetky nebo kentauři, což jsou teda taky planetky, nebo i s některými transplutonskými tělesy, která zatím jsou jenom virtuální. Čili určitě tam je taky i nějaký ten posun, co se týče technik, protože nesmíme zapomenout na to, že astrologie se také komputerizovala, čili už vlastně nehledíme do efemerit a sestavení horoskopu je pro nás záležitost pár vteřin, co se vyťukají údaje a nemusíme tak třeba jako já, když jsem dělal první horoskop, ještě pracovat s kružítkem a rýsovat tam ten horoskop. Je tady víc času zkrátka na tu interpretaci a řekl bych, že astrologové si to užívají. A když už jsme se bavili o té transformaci, mění se i ti lidé, kteří k vám chodí na výklad astrologie? Mění, mění. Posouvají se někam nebo? Nebo co řeší nejvíc? Aha, no dobře. Tak žebříček oblíbenosti. Tak. Bod číslo 1 vztahy. Bod číslo 2 děti. Bod číslo 3 práce. 4 zdraví. No a když si to tak vezmeme, tak zhruba do těchto bodů v podstatě můžeme shrnout skoro všechno. Možná ještě další bod bydlení. Kde bydlet, což si myslím, že je taky poměrně dost zajímavý a důležitý téma. Co se týče nějakého, řekněme, posunu někam. Řekl bych, že za tu dobu, co horoskopy vykládám, tady je spíš v tom, že za prvé si lidi víc zvykli na astrologii a berou ji jako něco běžnějšího, než možná před těmi několika lety, desítkami let. A na druhou stranu, tak jak na ně astrologie jak si útočí ze všech stran, tak ne, že by byli v směru vzdělanější, ale překvapí je míň věcí. Čili můžeme říct, že jsou informovanější a tím pádem připravenější. A myslíte si, že ta doba nazrává tomu, že by třeba zase astrologie se mohla stát součástí výuky nějaké školy? Bylo by to samozřejmě pěkné a myslím si, že i nutné. Astrologie vlastně, já se snažím tu astrologii propašovat vlastně aspoň v podobě nějakých kroužků nebo kurzů na školy střední i základní. Zatím se to teda moc nedaří, ale mám za to, že astrologie má co říct i dětem nebo dospívajícím, minimálně v tom, že jim dá v hravé nebo jim přístupné podobě přehled vlastně o tom, jak ten svět funguje v kostce. Mm-hmm. Čili ukáže jim, že jsou vlastně určité zákonitosti, které
nemusí jenom jaksi ukazovat na jejich úkoly, na to teenageři neslyší moc rádi, ale že jim to dává možnosti. Dává jim to vlastně i příležitost zamyslet se nad sebou, co se týče takových asi nejzajímavějších témat, jako výběru partnera, nebo něco, čemu se říká astromoda, to znamená výběru oblečení, tak, abych s ním třeba co nejlíp rezonoval nebo rezonovala. Takže myslím si, že tady doopravdy je ještě hodně příležitost. A nepomohlo by to třeba i těm mladým lidem při výběru partnera? Alespoň v kostce nebo tak v těch hrubých rysech? No, samozřejmě, že... Nebo je správně, že... Asi je to správně. Bez pochyby, že se najdou protichůdná znamení, protože se mají něco o sebe naučit v tom životě, ale třeba jestli by jim to neusnadnilo cestu. Asi v tom smyslu, že by byli poučenější a že by vlastně, pokud teda samozřejmě by tyto informace přijali a vstřebali, že by byli poučenější a vlastně přístupnější, řekněme, nějakým těm niternějším, osobnějším pohledům, čili řekněme méně povrchnější, což by jim mohlo tu cestu hledání partnera zkrátit a minimálně zpříjemnit. Já jsem si všiml, že na vašich přednáškách jsou převážně ženy. No, jak to je dneska ten zájem mužů a žen? Asi tak 1 ku 20. Co se týče samozřejmě zájemců o kurzy nebo zájemců o přednášky. Naopak, pokud mám možnost se setkávat s lidmi, kteří, teď jsem chtěl říct astrologii, praktikují, ale kteří se jí doopravdy zabývají, tak tam mám pocit, že to je tak jedna k jedný. Ale doopravdy, i když jsou různé, řekněme, astrologická setkání, kongresy, zrovna teďka nedávno jsem byl na Eukarpii, čili na všech těchto akcích prostě ty ženy tak převažují. No. Tak teď už chápu, proč jsou partnerské vztahy nejžádanější téma. Ale je to v podstatě taky i to téma těch partnerských vztahů je fenomén dnešní doby. Já jsem se nad tím zamýšlel, říkal jsem si, jak je to možné, že teď nás to tak drží, že vlastně všichni tím žijeme. A našel jsem si pro sebe vlastně takovou odpověď nebo východisko, je mírně astrologická. To znamená, je potřeba si říct, že vlastně v dnešní době, míním tím rok 2016, jsou vlastně na vrcholu nebo těsně na konci vrcholu reprodukčního období ročníky, které, když se narodili, tak měli Pluto ve znamení vah. To jsou prostě ty 70. léta. A vlastně tam, kde máme v horoskopu Pluto, tak to znamení, ten dům, prostě ta část nás, kterou ten horoskop vyjadřuje, je vlastně pro nás nejdůležitější. Tématem číslo jedna, ale ne takovým tím tématem, který bychom každodenně prostě strkali do popředí, ale spíš něco, co prostě je pro nás esenciální a základní. Čili Pluto ve váhách, jak jistě tušíte, váhy znamení vztahové, čili vlastně vztahy jsou tady prostě v podhoubí téhleté celé generace. A tím, že tahle ta generace je právě na vrcholu toho reprodukčního období, čili vlastně žije tím potom celá společnost. Jo? Dá se predikovat, že za nějakých 4-5 let už nastoupí jiný témata, jo? Protože vlastně to Pluto potom v těch dalších letech z vah přešlo do znamení štíra, čili tam budeme řešit otázku sebejistoty, jestli to, co dělám, opravdu takhle chci, otázku osobních hodnot a tak dále a tak dále. Čili ty vztahy doopravdy tady jsou, řekněme, 8-9 let možná, ještě tak pár let nám jako to hlavní téma celospolečensky vydrží, ale postupně budou nahrazovány něčím dalším. A o tom jsme se bavili v zákulisí ještě před natáčením, že to vidíte tak, že během těch 4-5 let tady dojde ke změně poměrů ve společnosti.
nebo jo, z toho astrologického hlediska. Tak asi jsem se vyjádřil nemotorně, ale zkusme si to objasnit. Budu v této predikci opatrný, protože no. Doopravdy je to jeden takový dílčí náhled, který zase, když už teda jsme se tady dostali do té astrologické hantýrky, tak vlastně vychází z toho, že planeta Pluto je v současnosti ve znamení Kozoroha, řekněme na 19. 18. stupni znamení Kozoroha. A Pluto je v jednom znamení průměrně, řekněme, 25, 20 let. Mm-hmm. A vlastně teď, jak je v tom Kozorohu, tak řešíme hospodářskou krizi. Skutečně ona skončí až za těch pár let. Mm-hmm. A vlastně to, co děláme, hledáme zdroje. Ať už jako lidstvo, nebo nějaké společnosti, nebo i jako my jednotlivci vlastně si říkáme, co je pro nás důležitý, z čeho bereme svoji sílu, z čeho bereme svoji energii. Mm-hmm. Takže tohleto Pluto doopravdy v těch 20. letech přejde do znamení Vodnáře a dojde nebo bude signovat nebo ukazovat na celospolečenské posuny, kdy vlastně od toho hledání zdrojů budeme hledat něco jako lidský potenciál nebo své vyšší já, když bychom potom mluvili už za každého člověka samostatně. A v tomhletom případě vlastně každý bude hledět, aby byl nějakým způsobem vlastně v životě něco platný, užitečný, aby byl vidět a bude si to chtít dělat sám za sebe. Čili tak, jak jsme se o tom bavili, ano. Tak povíme to i divákům teda, že vlastně ta společnost se bude pravděpodobně polarizovat na dvě skupiny, z nichž ta jedna bude víc směřovat k tomu životu doopravdy samostatnému, tomu životu s osobní zodpovědností do všech důsledků za sebe sama. A ta druhá skupina naopak se spolehne na systém, spolehne se na Matrix a vlastně část svých pravomocí výměnou za určité pohodlí vlastně věnuje komusi nebo čemusi. A samozřejmě nedá se říct, že se tohle to stane v tom okamžiku, kdy ta planeta Pluto tam vejde přesně do toho znamení Vodnáře. I když dost často se dějí různé velmi signifikantní záležitosti přesně v těchto momentech, ale spíš do toho procesu budeme postupně vtahováni, takže si to opravdu začneme uvědomovat, až už v tom budeme. Stojí ještě za to říct, že planeta Pluto není jen tak leda s jakým ukazatelem, ona vlastně se vrací na to též místo zodiaku po 250 letech. Takže pokud si odečteme od 2020, řekněme, 250 let, dostáváme období zhruba Velký francouzský revoluce. Pokud odečteme dalších 250 let, dostaneme období zhruba vrcholící 30-letý války. Pokud odečteme dalších 250 let, jsme, tuším, že někde na začátku 15. století s husitskýma a dalšíma sociálníma náboženskýma změnama. Čili automaticky něco poměrně dost důležitého přijde, a tyto změny neproběhnou, takže si budeme sedět na gauči a plánovat, co se všechno stane, ale budou součástí, řekněme, hlubších celospolečenských procesů, které nemusí být dvakrát harmonické. Mm-hmm. Ale to už je v podstatě tak nějak trochu ta symbolika Pluta, které vlastně značí na hlubší, vždycky ten přechod z toho jednoho znamení do druhého, na hlubší změny v paradigmatu fungování lidstva a to se neděje jen tak doopravdy na základě diskuzí. Mm-hmm. Bavili jsme se o tom, co bude v budoucnu nebo kam vstoupí planeta Pluto. Které planety třeba ovlivňují momentálně náš život v letošním roce, nebo máme před sebou léto, jo? Bude tak, lidi budou hodně v pohybu, budou cestovat. Jak to vypadá na nebi po této stránce? Vypadá to pestře. Samozřejmě, že náš život ovlivňují, nebo neovlivňují, ale ukazují na to, co se děje. Ano. Astrologie funguje na základě synchronicit. Čili vlastně planety se nějakým způsobem pohybují a my se synchronně pohybujeme tady dole na Zemi.
A co nás může zajímat? Může nás zajímat v současném období třeba to, že planeta Saturn je retrográdní, zdánlivě se po nebi pohybuje pospátku, i planeta Mars je retrográdní, čili a ještě další, jo, ale minimálně tyhle ty dvě vlastně ukazují na to, že tak trochu až do těch prázdnin, tam se to doopravdy ten přechod z toho zpětného pohybu, aspoň u toho Marsu, do toho napřímo, bude poměrně dost signifikantní, čili v současnosti doopravdy tolik věcí nejde dopředu. Tolik věcí se nedaří tak, jako bychom si přáli, nebo tak, jak by vyplývalo, jakože z logiky věci. A víc nás tyhle ty retrográdní planety, teď třeba řekněme do těch prázdnin, vedou k tomu, aby jsme přemýšleli sami o sobě. Konkrétně třeba v případě toho retrográdního Marsu, abychom si uvědomili vlastně, kam dáváme svoji aktivitu, za co bojujeme, co je pro nás důležitý. Takže a Mars je důležitý i pro Berany, protože vládne tak jako ano, náhodou. To naše vládnoucí planeta. Náhodou ve vašem znamení. Čili stojí za to říct, že víceméně do těch prázdnin i to jaro bude takové všelijaké, jak je, takové trochu ponořené do sebe. Každopádně i třeba takovéto delší období tak vlastně i signuje nebo ukazuje nebo nějakým způsobem na něj naznačuje planeta Jupiter, která je ve znamení Panny. Je tam už od loňského léta a vydrží tam zase až tak do srpna. A tenhle ten Jupiter ve znamení Panny nás vede k tomu, že chceme být praktičtí, chceme být konkrétní, chceme být usebraní a vlastně si tak trochu čistíme myšlenky. Čistíme si myšlenky na sebe sama, na vztahy, zase tady máme ty vztahy, na svoji práci, na svoje místo na světě. To jsou taková témata, která nás poměrně zajímají a podle našich individuálních horoskopů přitahují, nebo alarmují, nebo trápí, nebo ničí, nebo možná taky povznášejí. Každopádně tenhle ten Jupiter ve znamení Panny nás vede i k takové produktivitě, nebo potřebě být produktivní. Takže může někde skrytu vznikat v současnosti něco, co může být poměrně dost zajímavé a s čím přijdeme na trh až v okamžiku, kdy tahleta planeta Jupiter vejde do znamení Vah, čili tam to bude ten konec léta v září, tam se najednou ukáže, že celý ten minimálně předchozí půl rok se tady na něčem pracovalo. Takže můžeme říct, že i ten Jupiter, jak bude signovat to léto a tu dobu dovolených, budou to dovolené možná trochu skromnější než jiný roky, nebo budou se tak chtít tvářit. A na druhou stranu budou to třeba taky i dovolené ryze účelové. To znamená, že třeba víc upřednostníme cestu někam, kde to známe, nebo kde to je naplánovaný, nebo kde dostaneme nějaký konkrétní program, nebo kam jedeme, protože jsme si předem něco nastudovali a chceme to vidět na vlastní oči. Jo, taková, je v tom taková určitá účelovost. Každopádně, když bych tady predikoval, stoupne počet nebo návštěvnost lázní, takových těch typů Bešeňová nebo termálu určitě, vzroste chuť na ozdravné pobyty, na pobyty, kde člověk se sebevzdělá. Jo, tohle to všechno tady můžeme vidět. S tím, že planeta Saturn je ve Střelci, je retrográdní, to znamená, že si to všechno tak jako trochu rozmyslíme a nebudeme až tak štědře marnotratní, tak jak bychom byli bývali být chtěli. Jestli to stačí. Jo, stačí. Ještě a můžeme teda, když už jsme takhle hezky načali léto začali a dojeli jsme do konce léta, tak jaký bude ten výhled do konce letošního roku a třeba přechod do toho roku dalšího? Už jsme trošičku dál. Ten konec roku, nebo ta poslední třetina, řekněme, roku bude spíš méně výrazná, tak jako jaro. Přece jenom za poslední roky, aspoň tak, jak to sleduju, tak vlastně vždycky byla dramatičtější, nebo nejdramatičtější ta první třetina, možná první polovina roku.
Co se týče výrazných témat, tak ta se tam až tak neočekávají. Spíš tam můžeme v té druhé polovině čekat, že se budou rozpracovávat ta témata stávající. Z takových těch konstelací, těch významných planet, tam budeme mít ještě v té druhé polovině roku kvadraturu mezi Saturnem a Neptunem, takže se dá očekávat, že vlastně i téma těch imigrantů se bude nějakým způsobem přetvářet, ano. A že dál se s ním bude pracovat a že bude, i když třeba už ustoupí z té hlavní pozornosti, může být prostě leitmotivem pro další jednání, ano. Ať už politický, společenský nebo i ekonomický. A na hlubších úrovních tenhle ten kvadrát se může projevovat tím, že se budeme snažit hlouběji porozumět světu. To je vlastně ten Neptun, hluboko se ponořit, a ten Saturn. Fakt si v tom udělat prostě nějaký přehled a rozškatulkovat si tu realitu. Čili řekněme, že na té rovině osobnostní nám tady bude prostě o sebe poznání. Jo. Bude nám tady o to prostě pochopit nebo porozumět aspoň těm hlavním zákonitostem. A to je správně, podle mě. Bezesporu. No a ten příští rok tedy? To už jsme teda trochu... Už jsme hodně daleko, ale jsme... aspoň do něj vstoupíme nebo nakoukneme. Tak dobře, tak řekněme tak, že taková vládnoucí planeta letošního roku je Mars. Tak vlastně i můžeme trochu se otočit za sebe a vidíme, že tenhle ten rok, jak je marzický, je doopravdy hodně o naší individualitě. Mm-hmm. O tom vlastně, jak my sami něco děláme, něčím se zabýváme, nebo něčím chceme být, nebo něco chceme, nebo potřebujeme řešit. A taky vlastně se učíme spolupracovat, že jo. To je taky i téma probrany. Ano. S těma to letos, tak jak je ten Mars tou vládnoucí planetou jejich znamení, tak s těma ty témata asi víte, trochu víc rezonují a trochu víc hýbou. Takže tenhle ten rok je taky i marzický rok začátku, nastartování, nakopnutí, prostě otevření jaksi nových cest, otevírání nových bran a dveří. A zase tak, jak Berani víte, do některých těch dveří můžeme narážet znovu a znovu, abychom pochopili, že jsou odsunovací třeba. Tak, ale ten příští rok vlastně v tomhletom ohledu, jestli se nepletu, bude rok solární, čili sluneční. A zajímavá věc, pravděpodobně se do určité míry to, na čem teď pracujeme, co teďka zahajujeme, rozjíždíme, na čem kutáme, tak ten příští rok by to teprv mělo být vidět. Mm-hmm. Ja, by to mělo dát ovoce, by to mělo rozkošatět, a nebo taky, pokud ta věc jaksi není adekvátní, tak naopak to může prostě odumřít, nebo skončit, nebo uschnout, nebo prostě někde zmizet. Takže ten příští rok právě podle Avesty bude tím rokem slunečním, solárním, a tam by se nám mělo dařit víc osobnostně, bytostně. Čili půjde tam třeba taky i daleko víc o téma osobní zodpovědnosti za sebe sama. Mm. No, oni ty planety se postupně střídají ve vládě, to jenom abych jak si to uvedl do souvislosti v těch jednotlivých letech, čili vlastně napovídají na taková hlavní témata toho roku. Čili vlastně letos máme ten Mars, příště bude Slunce a postupně se vystřídá všech 7 planet, tak jak je zná tradiční astrologie. A bavili jsme se o tom vztahu nebo o tom vlivu na jedince. Bude to mít nějaký vliv na společnost jako takovou celkově? No ten letošní rok už má, protože vlastně zjišťujeme, že ten letošní rok je nadprůměrně konfliktní. Nicméně jsou to vlastně takové konflikty, nekonflikty, nejsou nějak prostě plánované, nemají nějaké hranice. Je to vyloženě, Berani prominou, prostě takové trochu impulzivní, možná trochu nečekané, možná trochu víc neplánované, kdežto ten příští rok vlastně by měl víc už být jaksi pod vlivem toho slunce, čili vlastně těch aktivit podchycených, nějakým způsobem skoordinovaných, napojených na sebe, čili když to převedeme zase na jedince, tak jako letos si učíme
pracovat se svojí aktivitou. Příští rok se budeme učit spolupracovat. Jo? Vlastně tam takovým tím solárním archetypem je třeba lví smečka, která loví. To, oni jsou to lvice, ale to nevadí. Jo? Čili naučit... No, právě, to je zajímavá věc. Vlastně lvice uloví 82 % kořisti, 6 % lvy a zbytek ukradnou lvy hyenám. Ale o tom jsem tak až tak mluvit nechtěl. Jako jsem chtěl říct, že ten příští rok nás právě bude učit vidět sebe sama jako doopravdy ty důstojné osobnosti a na stejném principu rovný s rovnými vlastně se učit jednat s lidmi kolem sebe. Tak jak to třeba poměrně dost dobře zvládá většinová populace ve Velké Británii. Ne, že by to byla lví země, ale vlastně tenhle ten princip je tam prostě v těch lidech zakořeněný. A my jsme začali u těch žen a ženy jsou vašimi nejčastějšími návštěvníky a klienty. Jak se to projeví na ženách? Protože se říká, že se jakoby zase ta jejich role vrací do těch původních hranic, tam, kde byl ten matriarchát, potom přišel patriarchát a teď ty ženy znovu se dostávají ke slovu. Budou se prosazovat více, nebo jak to bude s nimi? Tak to už skoro bych na to měl křišťálovou kouli. Ale co se týče žena i role, já se na to dívám víc z toho pohledu, řekněme, té astropsychologie nebo potom i pod prizmatem té vztahové astrologie. A tam je potřeba vidět, že vlastně náš život společenský, rodinný je doopravdy založený na vyvážené a harmonické spolupráci mezi mužem a ženou, nebo chceme-li to ještě hlouběji, mezi mužským a ženským principem v nás. A nedá se až tak úplně říct, že je důležité nastolit rovnováhu, protože rovnováha je vlastně nahybnost, konec. No, ale spíš bych to viděl vlastně znovu, co by se mohlo dít. No? Znovu vlastně nastolit takový ten proces té vzájemné spolupráce. Jo? Představme si, že ženu může třeba signovat Venuše, no? To tak je, to je naše vnitřní žena, Jungova anima. Může zase Mars. A je ideální, když vlastně tyto dva principy spolu umí spolupracovat, protože oni se doplňují. A můžete si zase představit třeba dva tanečníky, tancují spolu nějaký takový ten klasický tanec. A teď si představte, stojí tam na tom parketě, je tam nějaký ples a teď zazní úvodní tóny a kdo se pohne první, muž nebo žena, ten Mars nebo ta Venuše. Ani jeden z nich. Jo? Oni vlastně, celý ten pohyb záleží na tom, jak oni se dovedou skoordinovat. Jo? Pokud je to takový třeba ten klasický valčík, tak žena jakože ustoupí stranou a vytvoří prostor proto mužský princip. A takhle by v podstatě ten svět měl fungovat, aby mezi těma mužema a ženama byla nastolena jaksi ta dynamická rovnováha. Nikdy ne spravedlnost. Spravedlnost je záležitost jaksi ega nebo záležitost mozku, který se nějakým způsobem vlastně snaží vyznat v té situaci. Čili já jsem si tu otázku trochu přetočil, ale... To nevadí, můžeme v ní pokračovat. Ale vidím tam právě tu roli spíš v tom, že i muži, i ženy vlastně poznají, nebo by mohli, nebo kež to poznají, vlastně zjistili, jaká je jejich role. Ať už v daném momentě, nebo v daném vztahu, v dané rodině, nebo v dané společnosti. A vlastně je důležité umět hrát tu svoji roli. Jo? Tak jako astrolog někdy z legrace říká, jak všichni třeba obdivují lvy. Lvy se na to dívají, se říká, jak lvy mají všechno na háku, že prostě stačí se jenom ukázat a všechno zafunguje tak, jak by mělo. Tak já vždycky říkám, je lepší být dobrým rakem někomu, než špatným lvem. To znamená vlastně umět přijmout a objevit nebo znovu objevovat vlastně svoje úkoly.
Protože osud vlastně tím, že jsme spokojeni, tak nám, ne že by to byla nějaká naše odměna, ale to je prostě jenom zelená barva na semaforu, která nám říká, děláš to dobře. Naopak, pokud jsme nespokojeni, je to ta červená nebo blikající oranžová, doopravdy tudy ne. Čili vlastně umět objevovat znova a znova vlastně, jaká je ta mužská role v těch jednotlivých situacích a nesnažit se právě nějakým způsobem se dostat do té role třeba pro muže té ženské a pro ženy zase do té druhé mužské polarity. A to možná si vyplývá z toho, že spousta rodin je dneska neúplných. Právě, protože... A jak to bude do budoucna třeba podle postavení planet? Jak to vnímáte? Vrátí se zase ten princip nebo... Já to vidím... Rodiny nebo... to... si každý pojedeme po svý linii a vždycky se sejdeme jenom k tomu úkonu, ke kterému potřebujeme a pak se zase staneme samostatnými bytostmi. Já si myslím, že vlastně tak, jak jsem zhruba nastínil, že by mohla fungovat ta lidská společnost, řekněme politicky nebo společensky, tak podobně by mohla fungovat i sociálně. To znamená, že tady bude místo jak právě pro toho, kdo bude chtít prostě prožívat doopravdy ty tradiční hodnoty, tak i pro toho, kdo vlastně víc si bude všímat svého já nebo svého duchovního potenciálu. Tak jak ten vodnář prostě, jo, připomínám Pluto ve Vodnáři, vlastně polarizuje tu lidskou společnost nebo vůbec realitu do dvou směrů minimálně, tak vlastně i takhle bude možnost prostě pro lidi i si fungovat sami za sebe, i pokud prostě jsem vyznavačem těch tradičních hodnot, tak vlastně jimi se zabývat nebo jimi žít. A minimálně by to mělo vést k zpřehlednění. To znamená, že vím, že vstupuju do vztahu, od kterého můžu očekávat něco, anebo do jiného, kde můžu očekávat něco jiného. Protože lidi doopravdy, a to je možná ten posun, o kterém jsme se tady před nějakou dobou bavili, tak lidi doopravdy jsou velmi nebo o hodně víc poučenější, co se týče vztahových záležitostí, no tak je toto téma číslo jedna na jednu stranu a na druhou stranu vlastně dovedou jednat v těch vztazích víc vnitřněji nebo víc, jestli můžu použít to slovo duchovněji, nebo víc vidět ten smysl toho vztahu. Samozřejmě už tady je ta polarizace, že naopak je tady poměrně dost velká skupina lidí, který ale samozřejmě na svých přednáškách zpravidla neodchytím, kteří naopak třeba na tohleto téma rezignují a žijí tak, jak žijí. No, čili je tady prostě i ten vývoj, bych řekl, prostě tady do těchto dvou směrů. A myslíte si, že to zduchovnění v těch vztazích, nebo že jsou lidi poučenější, vede k tomu častějšímu rozpadu těch vztahů anebo střídání těch partnerů? Nevím, tady jsem nenašel, musím říct, že nevím, nenašel jsem tady nějakou signifikantní korelaci, protože pochopitelně tady mluvím teď už o jednotlivých případech, že naopak třeba takovéto duchovní probuzení v některých situacích vede právě k tomu, že se partneři rozejdou, ať už v tom smyslu, že nenacházejí takové porozumění, jakého by si bývali třeba při dané úrovni poznání chtěli považovat, to na jednu stranu. A na stranu druhou zase může to být třeba i proto, že vlastně zjišťují, že vlastně ty vztahy v jejich jaksi případě nebo v jejich podání vlastně je nenaplňují nebo nedávají jim ten smysl, který třeba jim původně přikládali. Takže můžeme říct, že doopravdy tady u těch vztahů ta společnost se výrazně mění, ale samozřejmě, pokud se bavíme o vztazích, je to záležitost nejenom partnerská, to znamená mezi mužem a ženou, ale týká se to samozřejmě i vztahů, které si prostě vytváříme automaticky s lidmi, kteří jsou kolem nás. To znamená s kolegy, s kolegyněmi, s obchodními partnery a tak dále, kde přece jenom i tady vlastně víc řešíme nebo snažíme se víc tyhle ty vzájemné interakce kultivovat.
A to už je vlastně parketa té astropsychologie. Tak nějak. Tak nějak. Potom teda nějakého kouče a potom rozvodového právníka. Toto jde tak rychle. No, ne. Dobře, co říct si závěrem o astrologii, astropsychologii a vůbec o vztazích mezi lidmi? No, o astrologii studujte ji, zabývejte se ji. Nemusíte ji studovat jaksi do hloubky a do důsledku, ale spíš se s ní seznamte. Protože vlastně astrologie produkuje horoskopy a horoskopy jsou scénáři našeho života. V tomhletom velkém spektáklu my jsme režiséři, kteří dostáváme ty scénáře a snažíme se podle nich nějak žít. Čili zkusme se podívat prostřednictvím astrologie hlouběji na to, jak náš život funguje. Nenechme se ji vystrašit, to znamená determinovat. Naopak ji berme jako příjemný a užitečný zdroj informací, čili zkusme se ji inspirovat. Pokud jde o vztahy, tak doopravdy každý vztah, který prožíváme jako vztah, teď tam píšu velký V, je dar. A važme si jich jako darů, protože není to náhodou, že osud to zařídil tak, že se potkáme s tím, s kým se potkáme. A věřme, že osud na to musel vynaložit poměrně dost energie a času, tak bychom se podle toho mohli chovat zodpovědněji, čímž teďka samozřejmě nevybízím k nějakým druhům vztahového chování, ale spíš k tomu, abychom víc byli, co se týče těch vztahů, vnímavější nebo přítomní. Takže asi takhle. Tak jo, já vám děkuju. Nemáte zač? Bylo to docela užitečné povídání, myslím si, pro spousty diváků a budeme se těšit na další setkání. Já jsem rád, že jsem mohl pozvání přijmout a přeju vám, ať vás vztahy inspirují a ať jsou vám příjemnější. Naschledanou. Naschledanou.